Čauky mělky miláčci, dneska se nacházíme v Praze před bistrem Piknik, kde proběhne velká sázka. Ahoj Martine. Dobře. Jak se cítíš před velkou sázkou? No tak trošku nervózní, ale udělám všecko pro to, abych to zvládnul, no. A vyhrál tu flašku toho Perignona. Já ji chci teda taky vyhrát, takže nechci být škodolibá, ale doufám, že to nedáš dneska. Každopádně, trénoval jsi nějak? No tak trošku jsem trénoval s vodou, pil jsem hodně litrů vody, abych si dostal žaludek, ale vyloženě chlebíčky jsem ne, aby se mi to nepřejedlo. Dobře, tak my ti budeme dneska všichni držet palce a doufáme, že se nám z toho nepoblinkáš. No a jdeme na to. Děcka, to je věc. Myslivcová dělá chlebíčky, to snad už v životě neuvidíte. Jaký je krásný, já to prostě říkám pořád. Jsem šikovná a myslím si, že na blondýnu je to dost dobré. Myslíte si, že je to reálné za 20 minut sníst těch 50 chlebíčků? No, za 20 minut to asi opravdu reálný není, ale jsem hodně zvědavý na tu sázku, protože když jsem se o ní dozvěděl, tak mě to okamžitě natáhlo. Chci to vidět. 3, 2, 1, teď! Tak co si myslíte, zvládne to? No, vypadá zatím odhodlaně, takže... Odhodlaně jo, ale trošičku nás tlačí čas. Tak, už máme 12 minut. Devět, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tak, 20 minut. Co je první věc, kterou teďka uděláš? No tak neříká se mi to lehce, ale spočítáme spolu ty chlebíčky. A asi ti předám tu lahev, co jsi vyhrála, no. Yeah! Já ti gratuluju, že jsi vyhrála. Každopádně já ti gratuluju za tento úžasný výkon, večer si na tebe připiju a běž si teda někde odvalit do kouta. Ahoj a děkuju. Ahoj, děkuju. No nic no, tak já jdu domů. Večer si dám teď šampaňské a kdyby se někdo chtěl se mnou ještě někdy vsázet, tak šampáňo opravdu miluju. Pa, pa.